slovo panu profesorovi. Takže dobré dopoledne, taky moc pěkně vítám. Vědět už to smysl toho, co tady bych měl udělat. Jak je to s tím čtením? Samozřejmě to, že se máte naučit číst, jak už bylo řečeno, neznamená, že přečte písmenka, ale že si poradíte s obtížným textem. Ten text může být obtížný z různých důvodů, například filozofické texty jsou obtížné, protože mají specifickou terminologii, způsob vyjadřování a tak dále. A proto se pro úvod příliš nehojí. Já jsem si po mnoha pokusech se nakonec jsem si řekl, že to správné je pokusit se prostředkovat čtení dvou krátkých textů, které mají jednak ten velký kulturní význam, o kterém už mluvil Zdeněk, jsou psány obyčejnou řečí, jsou určeny běžnému publiku, nepředpokládají žádné specifické vzdělání, ale zároveň předpokládají, že je člověk poslouchá a čte tak, že o nich přemýšlí. Tohle je něco, co k tomu naučit se číst nutně patří. My jsme stále zahajcováni nějakými texty, tak jsme zvyklí různým formám rychločtení. Vezmete do ruky noviny, tak prostě přečtete od první řád do poslední, ale prostě skáčete tím spíš na internetu a tak dále. Takže člověk není zvyklý v tom textu hledat víc než jenom to, co ho trkne do očí. To, o co tady jde, je naopak snažit se číst tak, aby si člověk všiml těch věcí, kvůli kterým ten text byl napsán. A to není povrchní informace. Tohle je něco, co pak použijete právě třeba v filozofii nebo v jiných disciplínách, ale použijete to i v běžném životě, když se vás zaměstnání, když budete mít číst obtížné texty z nějakých jiných důvodů. Ale člověk se musí naučit, jako nesplivnout to tak, jako splivne detektivku nebo nějaký napínavý příběh. A na to se hodí texty stručné a tradiční, které nejsou dílem jednoho autora, tak jako jim není Homer, ale jsou výsledek jakéhosi staletého bájení, které se zahušťuje tím předávání, kde se z něho to zbytečně ztrácí. Ty texty se jako dostávají takový tvar, tak asi jako kámen přece po nějakých staletích se zakulatí. A teď tedy k tomu začnu rovnou s tím textem Jurga Mišovým, který je skutečně velmi stručný. Je to patrně, užíval se v Sumeru a v Babylonii od 3. do 2. tisíciletí před naším letopočtem. Velmi brzy se ztratil, už řecká kultura o něm neví, nezaregistrovala. Už v té době zřejmě byl zapomenut a byl objeven až na přelomu 19. a 20. století. Ten text ve podobě, kterou tady používám, je to pochází, dejme tomu, z poloviny 3. tisíciletí před naším letopočtem a je tedy 4,5 tisíce let starý. Vidíte, že a to, co je, proč je pro nás zajímavé. Totiž jaksi z velmi blízké perspektivy sleduje dokumentu jako svědectví jakési podstatné kulturní změny, kterou lidé prodělali, když se začali bydlet ve městě. Prostředí, které není přírodní, ale které si udělal člověk sám vlastníma rukama a podle svých představ. To je prostředí, které my žijeme, je pro nás přirozené,
a jenom jako romanticky chodíme takzvaně do přírody, kde sice je všechno krásné a není ta koupelna, jsou tam hrbolaté cesty, případně žádné, a tak dále, a tak dále. Takže ten epos o Gilgamešovi je takové velmi staré svědectví o přechodu městskému způsobu života a jakýsi, a sloužil jako zakladatelský text města Uruk. To město je velké a kolektivní lidské dílo, dílo několika generací a je to obrovská investice. Musíte si představit, že tady třeba se klade důraz na to, že to město má mohutné hradby. Hradby se museli postavit rukama, bez jakýchkoliv strojů. Byla to obrovská investice. A tedy úspěch toho města byl založen na tom, že někdo ty lidi přesvědčí, aby se do toho pustili. I když tu hradbu budou stavět 100-200 let, a sami se toho užitku nedočkají. Tohle patří také k těm zakladatelským rysům městské kultury. Ta orientace na velmi dlouhou budoucnost, proto se právě v téhle souvislosti objevuje také představa věčnosti, něčeho, co nekončí, protože ten projekt, do kterého lidé mají investovat energii, čas, síly, vlastně své život, tak stojí za to, když oni sami se výsledku nedočkají. A zároveň, a tedy tenhle text, který vypráví o počátcích města Uruku, je zároveň jakýsi povzbuzení pro ty občany nebo měšťany, že v tom mají pokračovat, že se mohou spolehnout na to, že to město vydrží a že se do něj tedy mohou investovat. Své životy, své projekty, své plány, své zájmy. Tak a teď už k té věci. Jo, ten text se zachoval v mnoha variantách, na plněč Babyloniané a už Sumerové psali na hliněné tabulky, které se v těchto případech vypalovaly, takže jsou velmi trvanlivé. Ta objem té literatury zachovala obrovský. A to, co tady budu používat, je jakási rekonstrukce, o které se říká, že to je starosumerská verze. Já nejsem asiolog, takže to neumím přesněji označit. Přečtu počáteční verše toho eposu. Tak cituji z první tabulky. Toho jenž vše zřel až na hranici země, jenž poznal všechna moře, opěvat chci. Vše viděl a prozkoumal rovnou měrou, byl nadán moudrostí a znalostí všech věcí. On tajemství viděl, odhalil skryté a přinesl zvěst i o tom, co před potopou bylo. Dalekou cestu šel, až únavou padl a zesmutnil, a všechny své útrapy vylil do kamenné stély. Když se ten text před zhruba něco málo více než 100 lety objevil, tak způsobil úplnou paniku. Protože uvědomte si, že to je jeden z nejstarších literárních, jak říkal Zdeněk, to vlastně nejstarší zachovaný literární text vůbec. A přitom vyjadřuje pohledy, které jsou nám neobyčejně blízké. Především velkou skepsi. Ten text je vlastně velmi skeptický ke všem nadějím a jaksi nadzemským představám a tak dále. A vlastně otevřený pléduje proto, že člověk má žít jako člověk, to je užít si léta svého pozemského života v těch potěšeních a radostech, které jsou člověku přístupné. A jenom nepřímo, k tomu se dostaneme na konci, je také, si můžeme položit otázku, že ten, kdo tenhle text psal, se podle toho pravidla zřejmě neřídil. To, že se hned první, hned na začátku mluví o útrapách, je něco, co jiné starověké texty tak moc nezdůrazní.
ten kapse vždycky mluví se mnohem častěji o hrdinství, o lásce, o blaženosti, o štěstí. A lidské útrapy jsou něco tak samozřejmého, že se s nimi nestojí za to trávit čas. A teď, co z téhleté situace teď je výkon toho objevovaného hrdiny, totiž Gilgameš. Cituji. Hrad budal vystavět kolem úroku hrazené, kolem svaté Elany, oplednice čisté, je chrám. Pohled na jeho hradbu jež je vystavěna jak podle dítě. Hled na její podezdívku již podobnou nikdo nevytvoří. Dotkni se prahu, jen z dávných pochází časů, přistup blíž k Elně příbytku i štaři. Již podobné pozdější král ani člověk nemůže vytvořit. Na hradbu u ludskou vyslu procházej se pomlí, proskoumej základy její, bedlivě prohlédni zdivo. Zda jeho cihly nejsou spálené hlíny a jeho základy nepoložilo můdecku sedm. Tady si možná všimnete, některé ty figury, jako je třeba sedmero můdeců, ty skutečně z té sumerské kultury pak přešly i do západních kultur, vyskytují se v Řecku a v jiných kulturách. Ale tohleto jaksi otevřené a jasné vyjádření, že smyslem toho města je hradba, která přetrvá věky, a to je dílo Gilgameše, to je něco, co je jaksi v tom textu jedinečné, a žádné zvláštní větší naděje k člověku ten text nedá. A teď přečtu jenom stručně, jenom kousek toho výkladu, který popisuje Gilgameše jako postavu, osobu. A je tam taky ten slavný tenis. Gilgameš je postavu dokonalého, stvořil hrdinský bůh. I stvořili bozy Gilgameše v postavě jeho, nebeský šamaš mu propůjčil krásu, bůh bouřky mu statečnost dal. Tak stvořili velcí bozy Gilgameše, 11 loktů vysoká postava jeho byla a 9 pídí v šíři měřila jeho prsa. 3 pídě dlouhé bylo jeho mužství, ze dvou třetin bůh a člověk z jedné, tvar jeho těla božský původ jedný. Božská matka zkrášlila jeho postavu. Tak to je super, no. Ale je to, že tak zase tak si není známo, že by třeba v chrámech, v asyrských chrámech, možná v chranách, že by se dělali na tuhle velikost. Že by se dělali dveře na 60. Na 11 loket. Ti posluchači, těm posluchačům ty vlastně jakoby triviální údaje říkali, že Gilgameš není obyčejný člověk. Ve všem, co si můžete představit, se od nás, běžných smrtelníků, blíží. Ale a teď, takže v tomhle ohledu Gilgameš je jakýsi polovů, který se zapisuje do paměti svého města tím, že postaví hradbu. Teď přijde záplet. Bohové nebes, cituji, bohové nebes zavolali pana Uruk, Anna, a řekli mu následující. Ty stvořil silného bůhka, jenž nemá rovného v pasení zbraní. Bubnem jsou buzení jeho druzy, nepouští Gilgameš syna k otci, ve dne v noci nutí i děti k práci. On je teď pastýřem u ruku hrazeného, on je jejich pastýř a přece je utlačuje. Mocný a silný a všeho znalý, nepouští Gilgameš dívku k milenci, dceru hrdiny, manželku muže udatného. Takže Gilgameš je permanent, zároveň je jakýsi kořistovat.
jako vlastně drsný panovník, který nutí lidi pracovat, nutí lidi k tomu, aby stavěli tu jeho hradu. A teď přijdeme k věci, která mě připadá jako jeden z vrcholů toho soudruha, než ho je vlastně vyjadřuje. Je konflikt mezi tím městským způsobem života, jak ho představuje Gilgamesh, a divochem, který se objeví v lesích, v okolí Enkidu. Za Gilgameshem přijde jakýsi lovec a říká mu následující. Dopřej mi sluchu, Gilgamesh. Jakýsi muž jen přišel z hor, nejmocnější je v zemi, velkou má sílu. Jak jsou hvězdy Anovo, jsou mocné jeho paži. Po horách stále chodí, s dobytkem spásá trávu. A k napajedu jeho nohy míří. Bojím se k němu přiblížit. Zasypal mi jámy, které jsem vyhloubil, vytrhal léčky, které jsem nakladil, dobytek spoj a polní zvěř mi odloudil, brání mi pracovat a polit. Najednou v tom to město samozřejmě není úplně závislé jenom na obchodu a řemesle. Měšťané mají pole, mají zahrady, mají ale a kolem toho města si vytvoří jakýsi obydlený svět, jakýsi prostor, kde jsou oni doma. Prostor, který odpovídá lidským představám. To je možná kulturní krajina. Ale na jejím konci, na jejím okraji, je les, je pustá krajina, kde člověk doma není. Kde to vypadá jinak, běhá tam divoká zvěř. A člověk se tam odvažuje jenom jako lovec. A teď se najednou stane, že v tom lese se objeví jakýsi člověk, který se chodí s dobytkem nebo se zvěří, běhá k napajedlu a přitom je tak chytrý, že dokáže rušit ty lidské zásahy. Dokáže zničit ty pasti a pustoší lidem pole. Teď co s tím? A Gilgamesh na tuhle tu žádost pochopí, že toho člověka je potřeba přivést na svou stranu. Že ho je potřeba získat. A my bychom třeba řekli civilizovat. Přivést do města a učinit ho jedním z nás. Protože je-li to člověk, tak je vlastně hloupé ho nutit. Člověk nejlépe funguje, když někam jde sám, tak tohohle mocného divoka je potřeba nalákat. I mluví Gilgamesh k němu k lovci. Ti lovče můj, nevěstku Šamchat přiveď sebou. Až s dobytkem přistoupí na pajedlu, ať ona odloží svůj šat a odhalí své vnady. Jakmile ji spatří, k ní se přiblíží, avšak zvířata jeho, s nimiž vyrůstal ve stepi, ta se mu odcizí. A tak se také stalo. Dobře, vynechávám. Šamchat svá jadra uvolnila, lůno odhalila, její rozkoš vzal, nezdráhala se, ale dechnul vzal. Rozhrnula svůj šat, on si lehl na ní, učinila s ním s divochem, jak dělá žen. Mužství jeho ji lahodilo. Po 6 dní a nocí Enkidu s Šamchatou obcoval ve spustání a když se nasytil její rozkoše, tou tvář otočil k zvířatům svým. A jakmile je spatřili, Enkidu na útěk se gazely dali. Zeslábl Enkidu, jeho běh není jako byl dříve, ale na duchu vyrostl a rozumem vyspěl. I navrátil se a k nohám nevěstky usedl, Šamchatě do tváře hledí. Co je prostředek, jakým se ten divoch civilizuje? Prostitutka a to, co město nabízí. Velmi vlastně až uvěřitelně, skoro cynicky
vypíchnuté, je to, co, čím město láká, je něco, je tohleto. Ale Enkidu na tu léčbu skočí a tím se vyřadí z té přírody okolo. Ta zvířata, která s ním předtím běhala, teď se ho bojí, protože vidí, že není jedné z nich. A Enkidu má teď jenom jednu bytost, kterou si rozumí, a to je Šanka. Takže musí požádat o radu, co má dělat. A tam mu dá návod, jak se stane člověkem. Cituji. Pojď Enkidu do Uruku hrazeného, kde muži jsou opásáni opasky. A den co den se slaví nějaký svátek, kde přebývají chlapci rozkoše a nevěstky krásnou postavou, svůdný hnat a veselí plné, statečné muže z nočního lože vyjíti nutí. Za ruku je uchopila, jak malé dítě je vedla, chýši pastýřů k místu dvora. Neví Enkidu, jak se jí chléb, a pít pivo on nezná. Nevěstka ústa sva otevřela a pravila k Enkidu. Je chléb, Enkidu, to patří k životu. A pivo pí, jak zvykem je v zemi. Tímhletím se Enkidu jakoby přijal a teď přijde taková zápletka dramatická, kde se vlastně dokonce dostane do konfliktu Enkidu s Gilgamešem, jak jinak takovýhle dva supermani, musí si to vyřídit zápasem, ale nikdo nikoho neporazí a nakonec se zpřátelí. Stane se z nich taková charakter klasická hrdinská dvojice, jedna z prvních té literatury. Máte klasickou literaturu, jak víte, že to tam vždycky je, ta dvojice, přátel. A teď, když se ti dva dají dohromady, tak mají velké plány. Gilgameš říká, že chce vymítit veškeré zlo ze zemí a získat si tak věčné jméno. To veškeré zlo z kontextu se ukazuje, že tím veškerým zlem myslí prales, myslí ten divoký les. To je to, kde člověku je, kde se člověk musí mát, kde není doma. A ten Gilgamešův projekt se týká mimo jiné toho, že vykácí les. V tom lese vidí mocný kouzelník, který je proti ním, který ten les brání a tak dále. A Enkidu vysvětluje Gilgamešovi, že to nebude snadné, že ten les má velkou sílu, je tam ten mocný kuzlava, který jim to může překazit. A Gilgameš říká, ty a já, my ho zabijeme, veškeré zlo ze země vyhladíme a cedry pokácíme. Ten etos ještě nedělský, že člověk žije na zemi tak, že si tu přírodu podrobuje, že ji proměňuje tak, aby mu poskytovala potravu v mnohem větší míře a spolehlivě, než to může dělat prales nebo les. Ale Gilgameš je si uvědom, že tady si sahá k nebi a že to je, není bez nebezpečí. Cituji. Kdo, příteli můj, vystoupí k nebi? Se Šamašem věčně jenom bohové dní, kdežto lidem jsou sečtené dny. Všechno, co činí, jenom vání větru. Ale ty se snad smrti chceš bát? Co se to stalo s tou hrdinskou silou? Když se nám to podaří, bude se říkat, se silným úvahou v boji jsme se utkali. Nakonec se
skutečně vydají, toho obavu najdou, zabijí, ale když se rozhněvají bohy, kteří se domáhají potrestat. A i Gilga, ale ještě teď z těch dvou, Gilgamesh jako polobůh má na nebi moc na přímluvce, a tak ten trest dopadne na Enkidu, který žádné takovéhle souvislosti nemá. Enkidu onemocní a umře. A teď se najednou Gilgamesh probudí. Cituji, slyšte mě muži, slyšte mě starší z guru. Já pro Enkidu a přítele svého pláču, jako plačka naříkám ovce, ale on nepozvedá oči. Dotkl jsem se jeho srdce, ale to již nebije. Gilgamesh se setká se smrtí přítele a na ní si začne uvědomovat, že on sám žije k smrti. Nejdřív se chce té smrti nějak bránit. Nařídí řemeslníkům, aby udělali sochu. A když je socha hotová, tak se stěsí nad tím, že socha sice vypadá podobně, ale není bez, nic neřekne. A tak se vlastně zděsí a pronáší následující monolog. Ze strachu před smrtí utíkám na step. Nepudál s mým přítelem těžce dolehla na mě. Po cestách dalekých, po stepy dlouhým, nepudál s Enkiduem přítelem mým těžce dolehla na mě. Jak jen mám mlčet? Jak jen mohu být tiše? Přítel, kterého jsem miloval, se proměnil v hlínu. Mám snad i já jako on ulehnout a nevstat na věky věku. Tenhle motiv toho zděšení před smrtí, který souvisí s tím městským člověkem, který nežije s přírodou a není zvyklý na to, že ve střídání generací ten život pokračuje přes naše hlavy. Ale je zvyklý myslet, reflektovat sám svůj život a ten život mu najednou přijde jako jedinečný. A neumí se smířit s tím, že skončí. Proto mimochodem je v tom eposu také další dlouhá epizoda o tom, jak se Gilgamesh snaží dosáhnout nesmrtelnosti. Dozví se, že je jakási rostlina, která dává nesmrtelnost, na útrapách se k ní dostanou, zabijí oklamu hada, který hlídá a tak dále. A nakonec už, když už jsou tu samé věci, už tu kytičku tam mají, tak jsou tak unavení, že usnou a mezi tím přijde nějaká potvora a tu zázračnou rostlinu jim sežere. Po všech těch malých pokusech z toho nic není a vrátí se domů bez úspěchu. Ale tuhle epizodu jsem vynechal, až to budete číst, tak si ji přečtete. A teď v tomhletom rozpoložení je Gilgamesh zase odkázán na prostitutku Shamkha, respektive na Šenkýřku. Kdy mluví Šenkýřka ke Gilgamešovi. Kam běžíš, Gilgameš? Život, který hledáš, nenajdeš. Když bozi stvořili lidstvo, smrt lidem dali v úděl. Život však do svých rukou si vzali. Život je rukou Bohu a lidé mají jenom kousek. Ty, Gilgameš, si naplň žaludek. Ve dne i v noci buď stále veselý. Den je pořádek slavnosti, tancuj a hraj si ve dne i v noci. Ať máš na sobě čisté šaty, tvá hlava tě umytá, ve vodě se koupí. Na dítě se dívej, které držíš na své ruce, ať se manželka raduje na tvé klíně, takové je lidské počíná. Šenkýřka je
prostě hlasem té absolutní skepse, která je jediná možná nebo racionální lidská odpověď na to, o čem tady hovoří Gilgamesh. A teď ten text ku podivu končí opakování toho počátku. Tak jako na začátku následuje obdivný popis Uruckých hradeb. Proč tam asi je? No, já mám ten dojem, že dává přemýšlivému čtenáři jasně najevo, že Gilgamesh se tak docela tou všemknižčinnou radou neřídí. Že o něm dodnes mluvíme právě proto, že postavil Uruckské hradby. A že svým způsobem to dilema toho smrtelného člověka vyřeší. Vyřešil ho tím, že po sobě něco zanechal. Zanechal tohle úžasné dílo, z něhož pak žijí po staletí obyvatelé toho města a kvůli tomu toho svého zakladatele stále připomínají a slaví. Takže to, že ten epos končí zase oslavou těch uruckých hradeb, to, jak jsou krásně postavené, jak jsou dokonalé, jak jsou spálených cihel a nezničitelné, to je jakási odpověď toho básníka, kterou všem neřekne tak jako na plnou hubu, jako jsem mi řekl právě ten. Ale nechá ji na čtenáři, aby si ji tam našel sám. Gilgamesh se byl zařídil podle té šenkýřky, tak o něm neštěkne pes. Tahle myšlenka, že vlastně člověk se svým údělem může vyrovnat tím, že po sobě zanechá nějaké dílo, to je jedna důležitá myšlenka, která pak nese celou tu zejména tady západní kulturu, ale nejenom jí, je počátkem jakési dlouhodobé civilizace, která staví na tom, co udělali předkové. Tohle je typický postoj toho městského, v jisté míry i zemědělského člověka. A v tomhle smyslu je i dnes živá o lidé, kteří se celý život drou na to, aby vydělali hodně peněz a na konci života stojí před tou Gilgamešovskou otázkou a co tak mohou dělat, založí nějakou nadaci, postaví hvězdárnu nebo nějaké jiné zcela neužitečné zařízení, které připomíná jejich jméno. Takže to je, přátelé, to, co jsem vám chtěl říct k Gilgamešovi. Na rozdíl od těch, možná to Zdeněk tady nastavil takové trošku extrémní požadavky. Na rozdíl od Bible, kterou opravdu nepřečtete celou, a není to ani nutné, tak Gilgamesh byste celého přečíst mohli, neboť je to ten unikátní knížka.